Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Naše násilí, vaše násilí. To je teďka aktuální živá aféra. A co jsem koukal na YouTube, tak tam jsou jenom rozhořčený negativní reakce na tuto divadelní hru v filozofkách. A nikdo se jí nezastane, tak to bych nebyl já, Staroida, abych se nezastal toho hejtěnýho a slabšího. Takže v tomhle videu si obhájíme vlastně tuto divadelní hru. Tak jdem na to. Tak, spěchám domů, ale nechci to točit za jízdy, takže to bude stručný, rychlý a tak. Co dodám? Že chci obhájit tu divadelní hru, ale já chci obhájit i ty protestující, protože ty práva jsou na obou stranách, a k tomu se ještě dostaneme. Čím chci začít, je můj kontext, abyste to chápali, kdo mě nezná, jak já se na to dívám. Jo? Můj kontext je, že jsem vyrost na seriálu South Park a na dalších nějakých drsných seriálech a show, který se ani nevěcí v televizi, jsou třeba jenom na internetu. A South Park je dobrý příklad, protože to je seriál, kde se znásilňuje, kde vystupuje Ježíš i Mohamed, normálně zobrazený. A je to i seriál, kde se strkají různé věci do ženského přirození a tak, jo. Takže ta divadelní hra není první, kdo s tím přišel, akorát samozřejmě tam jsou jiný detaily a je to jinak pomíchaný. Nebo třeba na Redditu sleduju fórum I'm going to hell, nebo něco takového, kde lidi postují prostě různý černý humor, rasistický, násilnický a tak. A to si normálně pročítám a jakoby já mám rád tyhle ty kontroverzní věci, jo. Takže proto se na to dívám tak, jak se na to dívám. Tím chci teda začít. Ta divadelní hra má prostě právo na to existovat a to umění, přesně jak argumentují ty režisér a i ten ředitel toho divadla, prostě to umění má právo na to existovat v jakýkoliv vlastně dá se říct podobě. Je to forma nějakého svobodného vyjádření a tím spíš i tohleto kontroverzní. A to neřeším, jestli ta hra je kvalitní nebo není. Jo. Já jsem ji neviděl. Většina z těch, co ji hejtujou, taky nikdo z nich neviděl. Jo, jenom jsou známý ty dvě scény hlavní, pohlavní. Takže vlastně já přesně mám rád to, nebo mám rád to. Já uznávám to, že to umění může dojít na takovouhle hranici. Já osobně třeba moderní umění vůbec jako nedávám, jo, takže na tu hru bych ani nešel. Možná bych ji chtěl vidět jenom z principu, ale já nevím, třeba nějaký moderní tanec, nebo ten moderní divadla, i moderní nějaký obrazy a tyhle věci, tak to mě prostě neoslovuje. Jo. Já jsem taky na tohle umění jsem obecně docela suchý a na tyhle moderní vůbec ne. Jo. Zatím jsem nepodařil se mi najít ani třeba recenzi na tu hru, jo, jak je objektivně prostě dobrá, jak objektivně přináší to poselství, který chce prostě přinést. Dobrý bylo, asi já jsem k tomu měl poznámky, nechal jsem si je v práci, takže to bude takový freestyle trošku. Dobrý byl ten moment, kdy vlastně kraj nebo kdy se rozhodli, že nebudou financovat tuto hru, že přispívali nějakými dotacemi na ten festival, ale s tím, že nesmíme být použitý na tu hru, to si myslím, že je dobrá linie, jakoby nějakého odklonění z té veřejné sféry nebo té politické sféry od této hry, s tím, že to vyjádření bylo ne, my tu hru nějak jako nehodnotíme negativně, ale nechceme finančně podporovat to, co takhle rozděluje tu společnost. Takže za mě, ta hra je v jakýkoliv formě prostě umění a tato ta hra konkrétně může existovat a ty věci, co se tam dějou, tak mě osobně vůbec neurážejí. Tak, to je první věc. Druhá věc je právo těch protestujících na ten názor. Jo. To je se to takhle rozřízlo, jsou ty extrémní asi dá říct nějaký polohy, nevím, jestli někdo mezi, jako asi pouští lidem to bude i jedno. Jo, ale stejně tak, jako je právo na to svobodné vyjádření skrz to umění, tak je právo na svobodné vyjádření jako takový. Takže všechny ty akce, co proběhly protestní, vesměs všechny, nebo v principu jsou prostě správně a přesně jakoby tenhle dialog má nějakým způsobem existovat a mají se nějak obrušovat hrany. A všichni, kdo proti tomu protestují, i Okamura Klaus, jak se jmenuje ten Sládek. Jo, anebo jak vznikla ta petice, ta křesťanská, jak byl týpek v DVTV, tak to všechno je legitimní vlastně právo taky. A je dobře, že to celé tohle proběhlo. Ale jsou tam momenty, které prostě stojí za říct, že už jako nejsou správně, nebo stojí za komentování. Konkrétně se jedná o tu akci těch slušní lidé, té skupiny, která je označovaná za extremistickou.
určitě můžou protestovat, ale to, co se pak dělo třeba v tom divadle, že tam prostě pokřikovali nebo zablokovali tu divadelní hru, tak to přesně se objevují komentáře, s kterými já se ztotožňuji, že prostě takhle to probíhalo i třeba v 30. letech v Německu, kde se taky vlastně skandovalo proti zrácenému umění a přesně se takhle házeli prostě různý věci na jeviště, bránilo se jim hrát a tak, jo, tímhle to začíná. A když se podíváte na ty lidi, nebo celkově to hnutí, jaký má to pozadí a proč ministerstvo je považuje za extremistický, tak to přesně odpovídá tomu hodnocení, že jakoby na straně těchto křiklounů byli vždycky nějaký totalitáři až fašisti, jo. Takže pozor na to, aby jsme se nedostali někam dál, jo. Tyhle ty skupiny, i třeba protimuslimský, tam je hodně společného, tak rádi používají varování před salámovou metodou, ale tohle je to samý, jo. Když bychom na tohle přistoupili, tak pak to příště může být horší, jo. Takže na to pozor. A v tomhle místě chci právě ale zas jakoby projevit uznání, tak to je spíš úlevu. Když jsme viděli ty nabušený typky z těch slušných lidí, jo, tak vlastně to, co se stalo v tom divadle, tak vlastně ještě dopadlo dobře, jakoby ten jejich format toho jejich protestu, že tam teda zablokovali to hlediště, tak to je vlastně super, to se mně líbí a není to prostě, mohli tam dělat bordel jak nějaký huligans, jo, protože ty lidi z tom slušným hnutí pocházejí, mají nějaký pozadí třeba huligans, nebo to jsou nějaký bodyguardi, prostě to, že jsou tak nabušený, má i nějaký svůj kontext. Tak prostě nakonec to bylo relativně mírumlovný. To pokřikování bylo vlastně to horší, to, že tam pak nastoupili, je samozřejmě, jak jsem zmínil, už to odkazuje na nějaký historický paralely, ale proběhlo to vlastně víceméně v klidu a pak se ta hra jakoby dohrála. A jestli tohle to bylo to nejvíc, co se kolem toho dělo, teď mají kolem toho chodit nějaký trestní oznámení, tak vlastně to dopadlo dobře a furt to je jakoby v rámci toho diskurzu, pojďme se o tom bavit. Jsou to dvě extrémní, je to super extrémní kontroverzní věc, tak to stejně vyvolá extrémní protinázory, to je prostě jasný. Tak a v třetí části chci jenom zmínit ty lidi, co se k tomu vyjádřili a na tom okomentovat pár věcí, aspoň si můžu dát do titulku, to, že tam teda ten sládek byl, to byl dobrý článek na Novinkách, když ho najdu, tak link dám do popisku. Taková reportáž toho, jak tam sládek řečnil, měl tam pár posluchačů a prostě místo toho, aby mluvil o té hře, tak stejně přešel do litanie o islámu a o migrantech a tak, takže klasika, není jediný, jo, Okamura dopad úplně stejně. Ale bylo tam vtipně popsaný, že když se tam objevili policajti, nějaký ty protizásahové jednotky, tak mu byl ten první, kdo se prostě z toho místa zdekoval a už tam prostě nedělal nějaký blokády a tak, jo, takže ten si tam přišel jen řečnit. Koho si vemu? Jo, tak vemu nejdřív Klauze. Klaus mladší samozřejmě ten napsal na Facebooku takový příspěvek, kde nejdřív si tam stěžuje, že chce někdo zavírat prostě ty slušný lidi, že chce někdo zavírat do vězení, jo. Ale nikde jsem nenašel, že by někdo chtěl zavírat, takže možná to byl někde výkřik v diskuzi, jo. Ale tím, když to napíše prostě Klaus mladší, což je influencer dost velký, tak to jakoby dává, jakoby se to opravdu reálně dělo, ale žádný prostě jako vloženě trestní oznámení na ně není jediný, co, že chtějí zrušit to jejich hnutí. Z dobrých důvodů, jo. Nebo takhle, podle mě dobrých, jo. Protože to hnutí má za sebou nějaký kontroverzní jakoby události, jsou tam lidi s nějakou minulostí a i prostě čistě porušují zákon tím, že nevydali nějakou výroční zprávu, prostě byrokracie, ale prostě je to legitimní důvod, jak je pak prostě típnout, jo. Druhá věc, která už je zase taková voda na mlejn, bohužel, že Facebook jim zrušil stránky, když si vygooglíte slušní lidé, tak ještě Google vám vyhodí odkaz na Facebookovou stránku, když tam kliknete, je fuč. Což ale Facebook prostě hold dělá a je to zajímavý, nemyslím si, že to udělali podle, proč to vlastně vstupili, no to nebudu do toho zabrušovat, ale jakoby je to voda na mlyn za té kritice z celého tohohle dění. No. Takže, ale zpátky ke Klausovi, takže mu tam naznačí, že je chce někdo zavřít, nikdo je zavřít nechce. A pak tam dává druhý příklad s tím, že kdyby on jakoby udělal takovouhle hru a něco a proti němu by protestovali nějaký studenti humanistických studií, že by to bylo prostě všechno v pořádku, že by se nikdo na to nestěžoval, jo. Takže zase jede takovouhle jako linku, ale úplně fantastní, protože prostě tohle kdyby, to je samý, kdyby byly někde ryby, nemuseli bychom k rybníku, jo. Takže prostě samozřejmě on ten umělec není a on je Klaus mladší, takže prostě je to úplně nesmyslný příklad, ale vlastně přesně tenhle jeho příspěvek byl v rámci toho práva si na to stěžovat, vyjádřit se k tomu, udělat z toho politický téma, dejme tomu, a samozřejmě tam dělat takovou tu demagogii s tím, že chce někdo někoho zavřít, to je klasický Klaus. Třetí, kdo se k tomu vyjadřoval jako jeden z mnoha, pak byl Ondráček a pak se k tomu vyjadřují zase i ty, já nevím, Klausek a tyhle. Okamura na to natočil video, když jsem se bavil o tom s jedním jiným youtuberem, který nechce být jmenován, když jsme řešili, kdo na to natočil video, tak říkali, jo, jeden youtuber na to natočil reakci, Tomio Okamura, takže jo, Tomio na to má docela dobře udělaný video, jako docela v pohodě, zase ta jeho linka je docela kvalitní, akorát bohužel tam jsou dvě vadné věci, za prvý to, že půlku
toho videa mluví o migrantech, o islámu a prostě o tom, co s tím souvisí jen okrajově, protože ta hra má upozorňovat i na tyhle ty věci. A druhá věc je, že on se tam staví do role nějakého arbitra, jak máme posuzovat umění. Jo. Za prvý tvrdí, že když teda tam Ježíš znásilňuje tu muslimku, což je jedna z těch dvou hlavních cen jakoby kontroverzních, druhá je to, že si ta ženská vytahuje z vagíny vlajku českou, ale to jsem viděl nějaký záznamy, tak v každé zemi, kde jsou, tak vytahuje jenom vlajku, jo, to je jako jedete. Tak, jo, ale k tomu se ještě zmíním úplně nakonec, k téhle tý věci, protože k tomu byl zajímavý rozhovor s ředitelem toho divadla. Ale k tomu se ještě dostanu. Ale on říká, to že tam Ježíš znásilňuje muslimku, to přece vůbec nereprezentuje nějaký to, že naše kultura, že neřešíme někde nějaký oběti terorismu a tak. On prostě vykládá to umění. On řekne, tohle to neznamená, zaprvé tu hru neviděl, aby chápal celý kontext té divadelní hry. Ale prostě on není ten, kdo vyloží to, že něco takhle má nějaký význam. Samozřejmě umění má působit na toho konkrétního diváka, každý si z toho vezme, co chce a je úspěchem autora, když si třetí vezmou to, co on tím chce říct, no, tak u Okamury neuspěl, no. Ale on to prezentuje, to mělo, jakoby to prostě byl úplně fail. Další klasický argument, který tam použije, je to, že prostě ta scéna je historicky nesmyslná, protože prostě islám v té době neexistoval, takže by Ježíš nemohl znásilnit muslimku a tak, jo. To je prostě zase argument nesmyslný vůči umění, jo. Umění právě i nějaký ironický třeba nebo jakýkoliv, tak právě může dávat do sebe tyhle paradoxní věci, které prostě jsou historicky prostě špatně, ale to je úplně jedno, jo. Jde o ten význam zatím, jo. Jo, chceš říct největší symbol křesťanství a udělat to taky opak, samozřejmě zmíní Mohameda, který jakože znásilnil 9letou vlastně tu svoji nevěstu, což je ale zase pohledem naší kultury a tak, ale do toho nebudu radši zacházet, to by zase byl hejt. Takže to mi je okladač, vykladač umění a historik prostě a vlastně jeho hlavní argumentace je, že to neodpovídá historii, že to popírá historii, ale o tom umění vůbec není. Poslední věc je teda ta vlajka zpropadená. To byl dobrý komentář toho ředitele toho divadla, link máte taky v popisku, ten rozhovor s ním, ten je fajn, protože ten to prostě nějakým způsobem obhajuje. A on se tam diví nad tímhletím problémem, jo, proč tohle to lidem vadí, jo. Když jsem se bavil s Davem na Facebooku, jeden můj divák, tak ten prostě říkal, jo, když by tam nebyla ta scéna s tou vlajkou, tak je to vlastně víceméně v pohodě. On tam mluvil o sluníčkářích, ale to je jedno. Ale tím, že vlastně tam došlo k té vlajce, tak to už je něco přes čáru, to už se nedá pak obhajovat ta hra. Jo, tak já říkám, jo, takže to znásilnění té muslimky je vlastně v pohodě, ale strčit si prostě do lůna, budu říkat, to říkal v tom rozhovoru, ta ženská, když tam strčí vlajku, tak to už je špatně, jo, že tohle něco je dobře a tohle je špatně, že to je zajímavý, že to znásilnění je jakoby v tomhletom kontextu jeho, Davea, jakoby vlastně víc v pohodě, než ta druhá věc, jo. A to je prostě strašně zvláštní. Za první to říká v tom rozhovoru dobře ten režisér, že prostě ten ředitel, jo, od kdy je to jakoby ženský, no, od kdy je to taková jako negativní, jakoby nějaká špatná věc, jo. Samozřejmě, jakoby takhle tam vlajku je takový prostě divný, ale jakoby proč máme z toho takový jakoby až odpuzující pocit, nebo takový odporný, jo. Tady si myslím, že prostě funguje ten vliv té naší, já už jsem o tom mluvil v dřívějších videách, té dnešní prostě pornokultury, kde prostě zmizel jakoby taková ta posvátnost kolem tohohle ženský hlubna, dá se říct, kde se prostě rodí život. A vznikla z toho jen nějaká prostě takováhle až jakoby nechutná porno věc vlastně a proto tato scéna prostě možná vadí víc lidem, protože jen funguje na nějaký prostě podprahovější, bazálnější úrovni. Tak jo. Takže to je moje vyjádření. Ta divadelní hra má právo existovat v jakýkoliv kontroverzní podobě. To, když se pak stát, kraj rozhodne, že nebude ji financovat, to je taky dobrá oddělující hranice. Prostě mají, když se uživí ze soukromých zdrojů, tak prostě mají právo na to existovat, ať na to jdou ty diváci, co to chtějí vidět. Stejně tak mají lidi právo protestovat, ale už pozor na to, aby jsme se zase nedostali na nějakou stezku, kdy prostě vzniká nějaká nenávist. No a pozor na vyjádření politiků, který z toho dělají politickou aféru a vyjadřují se k tomu hodně, hodně nekompetentně a manipulačně a hřejou si na tom svoji polivčičku. Je škoda, že se za tu hru výrazně nepostavil někdo z jiných vyšších politiků, co zatím jsem to nechytl, možná někdo. Tak jo, pokud se vám to líbilo, to moje vyjádření, tak hoďte like, napište mi do komentáře, co si o tom myslíte, pokud budete hejtovat tu hru, tak jako OK, ale to s váma asi riskovat nebudu, to moje poselství bylo trochu o něčem jiném. Asi to, snad jste to pochopili. Dobře. Tak jo. Takže to by bylo ono. Nebudu to už dál protahovat, spěchám teda domů. Takže se mějte a uvidíme se u dalšího videa. Tak jo, čau.
Star, tady Staroida, vítám u dalšího videa.